blahopřeji a přeji hodně úspěchů. Děkuji. Kde? Do práce, nevím kde ještě. Ještě nevíš, tak si musíš najít, musíš jít do práce, musíš dokázat, že prostě si kláš. Taky vám blahopřeju. Paní Šehulková. Hanko, přeji hodně úspěchů a kde? Buli. No jo, tak Buli, jasné, to ano. Vy tam máte velkou slavu, takže jo? Ano, pana Alois. Tak, jasný. Tak, ať si dáte. Děkuji. Paničko, já taky blahopřeju. Dušan Hala. Dušane, přeji hodně úspěchů ve škole. Ať se ti daří. A zklamal jsi. Ale to je pro nás. No. Barbora Vítová. Máš práci? Takže ti blahopřeji, a co ti dáš? Dalibor Vitopil. Blahopřeji. Hodně úspěchů. Kde? Já jdu na Ahol, dále. Ahoj, jsi zklamal taky. Já jsem tady chtěl jít, ale už jsme měli místo. Už jsme neměli místo, takže Bohužel. už se ti tam nebude líbit, tak se přijď podívat na nás, jo? No. Jak to tady dopadlo? Jak to tady dopadlo? Už nejsou uvolní. Taky blahopřeju Dalibor. Arture! Já ti blahopřeji, co ty dal? Tak zahraničné podnikání ještě nevím. A tak jsi školu, další vzdělávání, co? Nespolehej na druhé, musíš spolehat sám na sebe. Ano. No, tak ať se ti daří. Děkuji vám, paní ředitelko. No vidíš to, dokázal si to, že jo? No. Arture, já vám taky Děkuji vám. Tatínek určitě spokojen, ne? Ano. Marcel Zapleta, to bylo nervu.